Ako? Ako se vám to podarilo? Jsem prostě dobrý. No, takhle. V baru kvůli vám nocovat nebudu, jo? Ale myslím si, že dva normální, rozumní lidi jsou schopní se tady na té posteli úplně v klidu vyspat. Ale já vás vůbec nepoznám. Dobře. Však jsi nějaký. Já jsem Michal. Alica. Dobrý čas. Cože? Co to máme ráda hore? Aha. Já to mám taky ráda hore. Ty to máš teda hodně ráda. Prosím? Co myslíš jako? Představ si, že jsem vůbec nic neřekl. Tak si představ, že máme sex. To je moc hezká představa. Já nehrabal v mém kufri? Nehrabal, byla úplně na vrchu. Ne. Ostan tam, kde si ani sama nedotýkaj, uchylák. Budem brýskat tak, že budeš dva roky chodit kanálmi. Fuj. Ne.